se to zběžela 13.03. Jinak máme tam ještě Cindy Bilodovou, o kterém jsem hovořil, nebo jsem spíše naznačil, že tam je stříbrná medailistka z mistrovství Evropy z Curychu z roku 2014. Jinak Suzana Kalurová, mistrně Evropy z roku 2006, která běží v dráze 5, tak to je též velmi zajímavá závodnice. Hodně si procházela všemi možnými zraněními, měla hodně stresových zlomenin, ale už v roce 2006 získala titul mistrně Evropy. Chybí nám tam Reta Hurskova. Spíš ano. Ne, je tam, je to od druhé dráhy do deváté. Nakonec tedy vidíme, že tam ve čtvrté dráze Alena Talajová, no v páté dráze Alena Talajová probíhala nejrychleji 12.77. Je nakonec ten výsledný čas. Tak proti tomu, jak vypadaly startovní listiny, tady přeci jenom posun o tu jednu dráhu směrem doprava z pohledu startujících závodnic. Takže Reta Hurskejová nestartová v jednice, ale ve dvojce a končilo to Hanou Ploticinovou v devíce. A připomínám, dvě nejrychlejší závodnice postupují napřímo, v tomto případě tedy Talajová v páté dráze a v sedmé dráze je to Cindy Rolederová, stříbrná medailistka z mistrovství světa 2015, ty už mají tedy postup jistý. Ostatní dámy budou čekat na to, jak dopadne pokračování té soutěže, jak dopadnou jejich soupeřky, které též poběží stejnou distanci. Běží se ještě dva semifinálové běhy. A co se týká těch výsledků, Alena Talajová 12.76, Cindy Rolederová 12.76 také, sezónní maximum, Anne Zagrejová 12.89, Cindy Bilodová 12.91, pak je tam Suzana Kalurová 12.96, 13.02 má Hana Ploticinová a u dalších dvou závodní zatím ještě výsledek není, ale už je Efie Bonsová 13.26 a Reta Hurskejová nakonec na posledním osmém místě 13.40. Takže teď Anne Zagrejová a Cindy Bilodová budou čekat, jak dopadnou. Alena Talajová a Cindy Rolederová postupují napřímo. Andre Zagrejová a Cindy Bilodová si počkají, jak poběží jejich soupeřky na následujících bězích. Tady je Ondro určitě zajímavé, že se vrátila Suzana Kalurová, světová rekordmanka na 60 překážek v hale. Že to je neuvěřitelné, co ona má za kalvárie zdravotního charakteru a zaběhla pátý čas. Já vím, není to na finále, ale je to návrat, je to comeback prostě, kdy se zdá, že už jako běžet po 13 vteřin není možný bez toho, aby to bylo aspoň z velké části v pořádku. A před 10 lety mistrně Evropy, to znamená opravdu dlouhou sportovní kariéru má, být tedy provázenou všemi těmi zraněními i stresovými zraněními, na tom hodně zlomení, které přišly možná z přetrénování. Semifinále číslo 2, Stefanie Vendratová z Rakouska, pak tam se Isabel Pedersenová z Norska, Nadine Hildebrandová z Německa, dvojnásobná francouzská šampionka Sandra Gomisová je tam v dráze zřejmě 5, protože je to všechno posunuté od druhé dráhy do deváté a ne od první do osmé. Katarina Papouskajová, stříbrná medailistka z mistrovství Evropy 2012, pak je tam, tady máme. Vedle ní je Celia Rartrousová ze Švýcarska, dvojnásobná švýcarská šampionka. Tam budeme mít Caridad Cherezovou ze Španělska, to je též velmi zajímavé jméno, protože ona má zaběhnuto 12.94 a 12.99 v této sezóně, a přitom je to sedmibojařka. Sedmibojařku ostatně uvidíme v tom následujícím běhu, tam bude Nadine Wiesrová z Nizozemska, ale tady máme tedy Caridad Cherezovou. No a pak ještě v deváté dráze Elizabeth Pesiridová z Řecka, ta má leto zaběhnuto 12.93, postupovala s časem o 5 setin horší. Tak, vše už je připraveno, čeká na semifinále číslo 2. Postupový klíč je stejný jako u toho prvního, tedy dvě nejrychlejší postupují napřímo a ty zbývající budou doufat, že jejich časy, tedy zbývající dvě, budou doufat, že jejich časy budou rychlejší než časy soupeřek. Dosud tedy Anne Zagrejová a Cindy Bilodová mají 12.89 a 12.91 v podání francouzsky. Tak litý start,
A to je velká nepříjemnost. Přiznám se, že jsem si nevšiml, kdo by se tam hnul. Navíc v tom production feedu, který máme, to není úplně tak zřetelné. Spíš jsou takové šmouhy, když to vidíme z dálky. Třeba v tomto záběru. Tak a startovní reakce u Cherezové 0,096. No je to pod těch 0,100, tedy pod jednu desetinu sekundy. A to je pochopitelně nepříjemnost, která bude provázet Španělku, sedmi bojařků, jsem říkal, která zde startuje. Nakonec jí bude ukázána červená karta a bude muset odejít. Kamera si ji sice vybírá, myslím si, že i ona sama se může vidět na té velkoplošné projekci, ale nikde tam není žádný rozhodčí. Rozhodčí to ještě možná kontrolují znovu na obrazovce, jim vědou přesná čísla, nicméně my už jsme viděli v grafice těch 0,094 nebo kolik tam bylo, takže reakce příliš rychlá, ne 0,096 a znamená to, ojití startuje fakt, že ona jde do toho stoje zvláštním způsobem, ale nezdálo se mi, že by se pohla dřív, ovšem i v tom zpomaleném záběru nebylo příliš zřetelné, jestli šla dřív nebo později, ani se to v zásadě nedá zjistit, tak jaká to bude kartička? Je to červená karta pro Caridad Cherezovou ze Španělska, takže ta už končí. Od pravidla jsou neúprosná v tomto, lidská reakce údajně by neměla být nebo nemohla být nižší než ta jedna desetina sekundy. Jinak ostatní závodnice měly reakční rychlost nebo reakční čas kolem 0,135, 0,150 u těch pomalejších. Tak, odpadla tedy jedna soupeřka, už jich je tam jen 7, z toho dvě budou postupovat napřímo a zbývající budou doufat, že poběží dostatečně rychle, aby byly přidány do finálového klání. Teď už všechno v pořádku. Velmi dobře odstartovala Sandra Gomisová z Francie. Jediná závodnice tmavé pleti, která tam je, ale skvěle tam běží. Celia Rotrosová, která nakonec podle mě probíhá jako první tímto fotobuňkou. 12.91. Je to pro švýcarskou dvojnásobnou šampionku, která má zaběhnuto 12.87. Takže ta už je jistou finalistkou a uvidíme, kdo ji nakonec doplní. Byly tam celkem tři závodnice, které byly velmi natěsno, tak nakonec ještě opraveno na 12.90. Je to tedy pomalejší běh, než byl předcházející, protože tam Alena Talajová vyhrála v čase 12.76 a Cindy Rolederová měla naprosto stejný čas, tedy 12.76. I Anne Zagreová na třetím místě byla o setinu rychlejší než vítězka tohoto běhu. Velmi dobře opravdu odstartovala Sandra Gomisová, také Nadine Hildebrandová odstartovala velmi dobře, ale pak začala trochu ztrácet. Gomisová tam shodila jednu překážku a trochu zpomalila, nakonec dobíjela zřejmě až na třetím místě a mohla to být Elizaveta Pesiriodová z Řecka, která s velkou pravděpodobností bude tou druhou přímou postupující. Tak si na to počkejme. Ano, Elizaveta Pesiriodová 12.95. A znamená to postup. Nadine Hildebrandová 12.95 také, ovšem ten její čas je horší než čas Cindy Bilodové, která byla druhá postupující s časem, takže z tohoto běhu postoupí jen ty dvě dámy, u kterých je velké kvéčko. Celia Rartroisová a Elizaveta Pesiriadová z Řecka.